Zdravím vás u dalšího dílu mého pořadu dvojí metr a neb, i když je to psané černé na bílém, nemusí to být černobílé. Dnes se vrátím k německým platům, k tomu, že vláda sama sebe hodnotí, že přijí plní svůj program na 93% a poté o tom, jaké jsou výjimky při odstoupení od smlouvy, jaké budou nové povinnosti youtuberů a zajímavost, jaká je budoucnost transgender sportovců. A na konci klasické rubriky. Jdeme na to. Nevyvíjí se to dobře a to znamená, že jsme na dobré cestě. To je citace Petra Fialy, asi dva roky stará. Tím bych uvedl to první téma a to je onen příslip, že ještě čtyři roky vlády pod vedením Petra Fialy a budeme mít německé platy. No, a já se k tomu musím vrátit, protože Petr Fiala, místo by to nějakým způsobem vysvětlil, omluvil, tak začal útočit kolem sebe. Tady je krásný příklad, klasická výčitka směrem k opozičnímu politikovi. Petr Fiala, Andrej Babiš na mě zuřivě útočí a stupňuje osobní urážky. Proč? Protože ho představa, že by někdy musel platit svým zaměstnancům německé či rakouské mzdy, ho dohání k šílenství. No, tak zaprvé co je mu do toho, kolik platí soukromá firma? Tady je vidět, že premiér nikdy nepodnikal. Co je mu do toho? Přece pravicová vláda je ta, která těm podnikatelům do toho mluví co nejméně. On sám říká, že jeden, jedna z priorit je spružnění pracovního trhu. A teďka najednou bude někomu, kdo vlastní nějakou firmu a má zaměstnance, platí je tak vyčítat, jaké má, mají jeho zaměstnanci platy. Co je mu do toho? On by se měl dívat na to, jak platí stát svoje lidi. A tam, jak vidíte, to tady teďka vyskočí, už protestují dokonce nově i hasiči a policisté. Vy slibujete, my sloužíme stovky policistů a hasičů protestují před ministerstvem vnitra. To je listopadová demonstrace, 14 dní starý článek. Takže kde bere drzost premiér vyčítat soukromou podnikateli, kolik platí? svým zaměstnancům, když on sám neplatí lidi, kteří nás mají chránit. Tady jsem si našel jeden takový příklad. Takže průměrný plat, když už jsme u toho, ono to srovnání pokulhává, jo? jako vůbec by ho tady nemusel uvádět, ale když už jsme u toho, tak průměrný plat dělnických profesí v provozovně v Modřici, jako pod agrofertem, 29 590 korun. U všech není potřeba ani středoškolské vzdělání. Tak jsem si našel plat na pozici soudního zapisovatele nebo zapisovatelky 27 000 korun. Musí mít maturitu. To znamená vyšší vzdělání, nižší plat. Pak samozřejmě postupem času ten plat roste, ale na začátku, na začátku je na tom Vlastně hůř než ten, kdo má horší vzdělání. Takže když už jsme u toho. A to bych tady to srovnání vůbec nemusel mít. Reakce sociálních sítí samozřejmě na sebe eh, nedala dlouho čekat. A ta, ty, ty reakce jsou vtipné. To já jsem přece říkal, že vždycky, když jsou vtipné reakce, tak mě to nevadí, když je to i vůči nám, když se někdo dělá stranu třeba z mojí výšky a tak. Když je to vtipný, ironický, není to vulgární, agresivní. A tady vám krásně ukážu ten rozdíl právě mezi vtipem a potom urážlivou reakcí. Tak ta první je e, obrázek Dej mi čtyři roky a udělám z tebe koně. A tam je fotka Petra Fiali a Oslíka. No a to zveřejnila moje kolegyně Margita Balaštíková. To je ten for. Dej mi čtyři roky, udělám z tebe koně. Ale pod tím známý profil je Těmink, Nie, kterého dříve platil úřad vlády. No, furt lepší, než ze sebe dělat ve sněmovně čtyři roky krávu. A vidíte, a to už je ad hominem, to je útok na, na, tu poslankyni, která tohle zveřejnila. Takže tam, tam je to vtip a tady už je to vlastně jakoby urážka. Jo? reakce na to. Tady to krásně vidíte vedle sebe. A takhle to je vlastně, tohle to je permanentně. Teď si zase představte, kdyby to bylo opačně. Jo, že by Nějaký náš profil napsal o poslankyni vládní, že je čtyři roky ze sebe dělá krávu. Jo, to, by byl, to by bylo peklo na zemi. Tak, když už jsme u toho, u těch různých platů a podpor, co všechno chystá premiér za čtyři roky, tak tady mám pro vás čísla, co tato vláda dělá, nebo spíš nedělá pro vědu a výzkum. Podpora ve vztahu k HDP permanentně rok od roku klesá. Tady to vidíte. 2021, 95, 2021, 93 a pak to jde dolů 1,89, 2022, 2023, 1,83. To znamená, i pro vědu a výzkum pod vedením TOP 09 to soustavně klesá. Celkové výdaje tedy za naší vlády byly 1,95, za této 1,83. Výdaje ze státního rozpočtu 0,65, nyní 0,51. To je jenom, že jsou to ty priority, protože nesmíme projít naší budoucnost, je potřeba investovat do vědy a výzkumu, tady vidíte čísla. Tady mám pro vás i to, co vláda slibovala. Věda, výzkum a inovace patří k programovým prioritám nové vlády. Zvýšíme celkové výdaje na výzkum a vývoj inovace. Zaměříme se na využívání synergického efektu v podobě kombinace a propojování různých druhů zdrojů pro navyšování investic do oblasti vědy, výzkumu, vývoje a inovací. Tak, protože tady vidíte v praxi už kolikátý případ, jak to bylo. No, jinak vláda sama sebe hodnotí velmi dobře, plní program a sliby na plných 93 to máte tady jeden článek, tady máte druhý. Ta retorika, jak jsem už řekl v médiích, na mě dýchla. Ten slovník je opravdu předrevoluční, 93%. Teď vůbec nehodnotím to, jak to, co tam do toho všechno premiér teda dál vložil, jestli už opravdu už splněné, odfajvknuté věci, nebo to, co je v nějaké fázi rozpracovanosti a už to považuje za, za hotové za mě něco neskutečného. Já jsem si to naopak tady v rychlosti, předtím než točím tohle video, napsal, co naopak neplní. Fakt jako v rychlosti, já jsem si jakoby spontánně, co mě napadne. A napsal jsem si, daně, chtěli, jakoby říkali, že nebudou zvyšovat, zvyšovali. Koncesionářské platky, poplatky budou zvyšovat, slibovali, že ne. Věk odchodu do důchodu slibovali, že v tomhle s tom volebním období s tím nebudou hýbat, hýbali. Podnikatelské prostředí zvýšili odvody, pro osobo, že to také neříkali před volbami. Pracovní trh, no tam to zkomplikovali dohodářům a když dostali hroznou čočku, nejenom od nás, ale i od těch podnikatelů, ale i od těch zaměstnanců, od těch dohodářů, tak berou zpátečku a teďka vlastně říkají, že to dělali, protože vlastně nabrali jakoby údaje. Jo? Kvůli tomu museli změnit zákon, bo ho teďka zase změnili zpátky. Šedá ekonomika bují. Šedá ekonomika prostě bují. Máme výběry na DPH a tak dále. Politická kultura, no tak všechny tyhle ty sliby, co jsem vám řekl, úplně otočka o 180 stupňů. TikTok, údajně bezpečnostní riziko, pak tam na to sami vlezou, zase o, otočka. Populismus, kritizují populismus a teďka vlastně dosáhli úplného vrcholu. Slib, že doženeme Německo za čtyři roky je úplně mimo. Zrychlení stavebního řízení. Taky pryč, jo? Digitalizace, Progres v digitalizaci, nula. Garance platu pedagogických pracovníků na úrovni 130 to je dokonce v zákoně. Dneska mají, jestli mají pedagogičtí pracovníci 115 průměru, tak je to moc. Podpora bydlení, nic. Tady jsem si ještě pro vás připravil i titulky článků. A to si myslím, že jim ty novináři jdou hodně na ruku. Tohle to je fakt jenom špička ledovce. Dopravní chudoba hrozí. Miliardy nepůjdou na benzín ani do hromadné dopravy. Úroveň bydlení je včera pátá nejhorší z celé EU, ukázal srovnávací index. Chudoba se v Česku prohlubuje, přibylo sociálně vyloučených míst. Kupní síla Čechů po letech klesá, důvodem je oslabení koruny, inflace i válka. Klesá, jo, my se vzdalujeme Německu, nepřibližujeme, jo, pozor. Tady další. Jsme na minimu. Učitelé nám odcházejí. Tvrdí univerzity a jdou do stávky. Jídelny asi zaniknou. Bereme tak málo, že ani stávkovat nemůžeme. Zlobí se kuchařky. To jsou ty ne nepadagogičtí pracovníci. Tam chybí e, několik miliard v tom rozpočtu na 2025. To jsem teda zvědav, jak to Zběněk Staněna udělá. Krakušanovi se při projevu otočili zády. Hasiči policisté protestovali. Tím jsem dneska začal. Minister Beck se točí v kruhu. Školy míří ke druhé stávce v půl za půl roku vláda nechce dát ani korunu. S tím platem se nedá vyžít Proč stávkující ochromily soudy? Proto ten příklad s tím zapisovatelem soudním, nebo zapisovatelkou. Nástupní plat na státním zastupitelství je pod minimálním mzdou, říká ke stávce Hurychová. Tolik schrnutí, zpětné vazby, plnění programu na 93% a my jdeme radši na ochranu spotřebitele. A před Vánocem je opět trocha osvěty, odstoupení od smlouvy a výjimky. S velkým rozmachem e-shopu se do právní úpravy dostalo právo na odstoupení od smlouvy do 14 dnů od převzetí zboží bez udání důvodu. A já, já mám tady pro vás některé výjimky, kdy se to e, netýká. Tak, abyste to, e, abyste to věděli. V první řadě je to zboží vyrobené e, či upravené na míru. To je nějaké zboží na zakázku. Tam prostě odstoupit nelze, protože to je upravené podle propozic a zadání toho spotřebitele a už by to bylo třeba pro někoho jiného neprodejné. Takže věci na zakázku ne. Trávení volného času. Znamená, jakákoliv akce tohoto typu také spadají pod tu výjimku. Návštěva koncertů, divadelních představení, vstupenky na sportovní zápasy, i přesto, že se vám to třeba nemusí líbit, jak, jak, to, jak, to, dopadlo. Stejně tak různé vzdělávací kurzy, zakoupené masáže, obdobné služby, volnočasové kroužky a tak dále a tak dále. Takže si řekněme, zážitkové věci, které člověk jakoby prožije, už potom od nich nemůže samozřejmě odstoupit, že už to konzumoval. třetí takovou velkou výjimkou jsou hygienické důvody. To znamená, tam, kde je, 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 nějaký ten, ta věc, ten výrobek dodán v zapečetěném obalu, který byl spotřebitelem porušen, tak pak už je to samozřejmě v té chvíli e, neprodejné. Poslední taková skupina je ubytování. Výjimka se přitom týká pouze ubytování, které je zakoupeno či rezervované jako samostatná služba. Není součástí e, zájezdu. Typickým příkladem jsou třeba ty Airbnb. Takovou o ubytování se rozumí přechodný pronájem ujednaných prostor po určitou dobu. Tak. To znamená, že tohle to jsou ty výjimky, je potřeba na to pamatovat. To má odstoupení 14 dní, 14 dní od převzetí zboží, ale pozor na ty výjimky. Druhá věc, kterou tady pro vás mám, nebo kterou tady pro vás mám, je, je ta zpráva, která v minulém týdnu zarezonovala. A je to jakoby, že ochrana spotřebitele údajně, ale je to vlastně komplikace pro youtubery, influencery, kteří by se měli znovu, nově tedy zaregistrovat u vysílací rady RRTV, kde máte jeden třeba typický článek, seznam zprávy. Tvůrci internetových videí, kteří je publikují za účelem zisku, se musí nově registrovat u Rady pro zasové televizní vysílání, to je RRTV. Youtuberům a influ -influ influencerům to nařízuje Evropská audiovizuální směrnice, která usiluje o ochranu dětí na internetu a stanovuje pravidla pro šíření obchodních sdělení kvůli ochraně spotřebitelů. To, je to co jsem říkal. Cílem tohoto právního předpisu je nastavit minimální regulační rámec pro všechny typy audiovizuálních mediálních služeb, které v rámci Evropské unie soutěží o publikum z široké veřejnosti. Směrnice zejména nastavuje standardy ochrany dětských uživatelů před rizikovými obsahy, stanovuje pravidla závazná pro šíření obchodní sdělení, aby byla hájena práva spotřebitelů a zakotvoje povinnosti směřující k ochraně práv jednotlivců i skupin osob. No, o co jde? V principu, podle mě nešikovně to komunikovala rada, ale jde o to, že už od roku 2010 tady je nějaká směrnice, která vlastně definuje nějaká pravidla. Jde o to, že máte celou řadu pravidel, která musí dodržovat televize. Jo, jsou třeba zakázané některé reklamy, nevím, na cigarety, alkohol, na hazard a podobně. A jednak, pak jsou tam nějaké další limity, kolik můžete mít té reklamy. Jo, nemůžete mít soustavně od rána do večera. Naproti tomu celá řada youtuberů už mají takový prostor, že často mají víc diváků, než některé menší televize. Ale žádná pravidla oni dodržovat nemusí. Tam jde o to, že na začátku to vzniklo proto, že někteří youtuberi skutečně třeba dělali reklamu právě třeba na ty negativní věci, nebo ty věci, které mají negativní externality, abych to řekl přesně, alkohol, cigarety, hazard a, a, a podobně. Nebo že dělali reklamu na něco a neoznačili to že tam je product placement, že tam je nějaká reklama, takže to, to, vářilo jakoby přirozeně. Tohle to všechno je potřeba nějakým způsobem definovat, jenom to ta rada udělala trochu nešikovně. Potom ta směrnice se právě takhle, jakoby, jak se to vyvíjí, i ten trh, youtubeři, influenceři, u nás jsou youtubeři, kteří si jsou schopni vydělat 30 milionů ročně, tak se to posouvalo, pak je nová směrnice z roku 2018 no a u nás je v nějaké inovované podobě v zákonu. Co mě na tom vadilo je, že vlastně se kolem toho začal dělat takový zmatek, pak se to svádělo na jednoho člena rady, Vadima Petrova, který jako je nominant za ANO, aby zase se našel jakoby výnik, ale ten, tam jenom to téma otevřel. A, a pak z toho vznikl ten problém, že údajně titíž říkali vlastně dvě protichůdné myšlenky. Za prvé, že Rada rozhoduje protiprávně, že se nemá co kdo tam jako registrovat, nebo jako no, že se všichni nemají registrovat, a zároveň, že se má změnit zákon. To, že se má změnit zákon, by se přiznávalo, že ten zákon je špatný a je potřeba ho změnit, ale že ta Rada ho vymáhá správně. Ten špatný zákon proto je potřeba ho změnit a nebo rada jedná skutečně protiprávně, ale pak není co měnit, protože ten zákon je v pořádku, nemůže platit obojí. Jo, tady vidíte, že místo, jsme zase řešili ten obsah, tak zase se tam hledali, kdo za co může e, a tak dále. Já taky neříkám, kdo tam má většinu, kdo je předseda té rady, taky bych si mohl kopnout jakoby do ODS. Takže já jsem na základě tohohle z toho zmatku svolal tento týden ve středu ráno takový kulatý stůl na, na tohleto téma, aby jsme se Právě o tom pobavili. Moje pozice je, že já abych do toho ingeroval co nejméně, ale aby tam byla jasná pravidla, pokud jde o viditelnou reklamu, o, o ty reklamy, eh, aby opravdu eh, i ti, ti diváci, děti, kteří to sledují, tak aby věděli a mohli rozpoznat, tohle to je reklama, tohle to je nějaké obsahové sdělení, vlastně to, co vidíte jakoby v televizi. Takže prostě definovat jasná pravidla, ale co nejméně někoho buzerovat, eh, regulovat a tak dále. Politická hyperkorektnost a gender. Mám pro vás dvě zprávy. Nejprve transgender sportovec a diskriminace jiného sportovce, dokonce sportovce s e, autismem. Tady situace neuvěřitelná. Ty jsi muž? Za tuto otázku přišel trest v hlavní roli transgender fotbalistka. Angličtí fanoušci protestovali proti politice inkluze transgender osob v neděli před stadionem Wembley. Demonstrujícím se nelíbí nedávný trest pro 17-letou fotbalistku, která dostala stop na 6 zápasů za diskriminaci, když se své vousaté transgender soupeřky zeptala týsi muž. Tady máte článek z eSportu. sportu tento případ, budu citovat krátce, tento případ poukázal na jednu ze zásad, podle ní žráčky, které jsou biologicky mužského pohlaví, ale identifikují se jako ženy od věku 16 let, mohou nastupovat v ženských soutěžích. To je neuvěřitelné. Ve svých pravidlech FA uvádí, že upravila svou politiku týkající se transgender hráčů v souladu se svým závazkem podporovat fotbal pro všechny a pevně zastávat názor, že genderová identita by neměla být překážkou účasti ve fotbale. To snad není možný, jo, ale zároveň zase to naráží, to je jedno právo, a to, to, to naráží zase na právo někoho, někoho jiného, v tomto případě těch hráček. V současné době by v Anglii mělo údajně hrát asi 70 transgender hráček. Žádná z nich ovšem nenastupuje v profesionální soutěži. Přesto je fotbalová asociace pod tlakem veřejnosti, aby svou politiku změnila. Článek si pak přečtěte za mě jako neuvěřitelný. Takže jenom to, že se zeptáte, už dostanete nějaký trest. Za mě je to úplně přirozený, přirozený, prostě dotaz, když někdo vypadá jako muž a nastoupí proti vám, vy jste o půl metru a od 40 kilo by menší a lehčí, tak, se přirozeně, tak se přirozeně zeptáte. Druhá věc, ta je zdubná. Dubna, jo, upozorňuji, ministerstvo školství chce zavést do osnov základní škol genderovou ideologii. Ach jo, neskutečný. Zase krátká citace. Zde je třeba zmínit jádro diskutovaného problému. Základní otázku: jestli vůbec existuje něco jako lidská přirozenost. Historicky máme v Evropě podle profesorky Hamplové dvě tradice. Jedna je ta židovsko-křesťanská, která věří, že člověk byl stvořen k obrazu Božímu, má nějakou přirozenost danou. Respektive, když byl člověk stvořen, bylo vytvořeno i jeho lidství, tedy byl člověk dán určitý charakter, lidská povaha. Já bych doplnil pohlaví a tak dále. Druhá tradice, na níž vlně přichází genderová ideologie, se spojuje se jménem Johna Loka a sahá do starého řecka. Člověk je vnímán jako tabula ráza, tedy jako nepopsaný list, který nejprve výchovou a socializací přijímá svou podstatu. Vysvětluje paní profesorka, jde tedy o představu, že povaha, charakter nebo lidská přirozenost jsou pouhými konstrukty vytvořenými lidmi a společností. A tato představa o tom, že něco jako lidská přirozenost vlastně neexistuje, je vytvořena a vynucována autoritama, ten neuvěřitelný má být nyní vodítkem pro učitele základní škol, kteří budou mít za úkol tuto ideu vpravovat do mysli žáků. Takže se to má objevovat v osnovách. Přežijte si celý ten článek v, v, Epoch Times. Neuvěřitelný. Já mám pocit, že já měl jsem pocit, že tak jak to z Ameriky přišlo a postupně to v Americe odchází. Takže to odejde i od nás, ale bohužel máme takové spoždění, takže my teďka ještě chytáme tu vlnu, kdy to v Americe bylo nahoře. Dvojí metr a pohled na populismus z pohledu novinářů, to je fakt jako neskutečný. Jo. Já bych tady opravdu chtěl už jeden týden netočit o dvojí metru a věnovat se třeba té ochraně spotřebitele primárně, jo. ale e, to se fakt nedá. Jo. Takže německé platy za čtyři roky. Je populismus extra třídy. Jo? Reakce novinářů kritická novinářina nula. Jo? Já mám tady pro vás dva příklady. Jo? Dva příklady. To budete koukat. Tak tady první je komentář Petra Holuba Seznam zprávy. Citu. Jinak se zase přečete pod videem, najdete odkaz. Premiér ovšem o průměrném platu nemluvil. No, mluvil. Ne, že nemluvil. Jak vyplývá z jeho pozdějších výroků? Chtěl jen upozornit, že člověk, který se snaží na německý plat, nakonec dosáhne. Na druhou stranu není divu, že kritici takový detail přehlédli. Takže jsme zase jako blbými všichni kritici. V, řádě, v řadu věcí tak zůstává, že své námitky zasadili do kontextu tradičního sebemrskačství, sebemrsk ve kterém neschopní Češi nesmějí o německých platech ani snít. Takže to nebyl slib populismus, to bylo snění a my jsme všichni hlupáci. Druhý příklad. Starý, známý. Pavel Šafer, Forum 24. Opět drobná citace. Pro budoucnost země není žádným přínosem říkat, že to nejde. Vidíte? Přínosem je říci, co je potřeba udělat, aby to šlo. A to, to, to premiér řekl, ne? On řekl, že když tady ještě budu já, tak tady budou za čtyři roky německé platy. Gdy, kdyby tohle to řekl Babiš, tak Pavel Šafr na fóru píše jeden článek za druhý, že se už Babiš jako zbláznil, že už větší populista nemůže existovat. Česká politika je natolik zakleslá do marketingu, že hlavním problémem demokratických politiků je to, aby byli vůbec aspoň trochu slyšet chudinky. Těm populistickým to jde snadno. A vidíte, takže teďka vlastně, aniž by to Pavel Šafr řekl, tak premiér je populista. Jo? Ale to už tam nenapíše. A když si někdo ochočil tolik médií a novinářů jako Andrej Babiš, je pro něj jeho viditelnost a slyšitelnost jednoduchou věcí. Ale není dosáhl toho, že vytvořil téma. Ne, že populista vytvořil téma, kterým se média celou tu dobu zabývají. Tak, takže schrnu to, podtrženo. Vytvořil na téma pozitivní vize, optimistická vlna, boj s blbou náladou, povzbuzení společnosti. Takhle se popisuje prachobyčejný populismus, věc, která je naprosto nerealizovatelná. Naprosto nerealizovatelná. Tady jsem si to pro vás připravil i krásně. Graficky premiér nejprve apeloval, Fiala vyzval občany, aby se i v dalších volbách spojili proti populismu. A druhá polovina, Češi budou mít mzdy jako v Německu, ale musí nás volit, řekl premiér Fiala. Čímž se eh, dostal do čela pelotonu všech populistů. A my jdeme na poslední rubriku. Tentokrát mám pro vás tři zajímavé komentáře. Začnu antibabišem. Víte, jak se teďka říká furt, že je antifiala a podobně. Přitom e, ti kritici nerespektují, že fiala je prostě premiér. A opozice se logicky vymezuje vůči premiérovi. Vůči komu by se měl vymezovat? Nelogicky je naopak ten antibabiš, který byl logicky, když byl babiš premiérem. Když je v opozici, to smysl nedává. A máte-li pocit, že ten antibabiš není? Tak je, podívejte se. Tady Kafka v Tokiu, to je Tomáš Vílímec který je v Japonsku toho času zřejmě. Tady opozičnímu politikovi, to snad není možný, to už tak jako nevíte tu hranici, vyčítá, že necestuje tak často například do Kyjeva na Ukrajinu jako minister zahraničí. Jo? Tady je zpráva Martina Dorazína, minister zahraničí a Lipavský přijel do Kyjeva. No a nad tím je, prosím vás, nevíte někdo kolikrát už Andrej Babiš navštívil Kyjev a jestli to bylo víckrát než třeba výlety do Milána, děkuju. Takže opoziční politik je srovnáván s množstvím cest ministra zahraničí. Já rozumíte, kde je ta hranice, kde je to dno toho, aby oni hájili nehajitelné. Dělal někdy takovýhle srovnání tenhle ten pán v momentě, kdy byl Jan Lipavský v opozici, srovnával ho se s, s Lubošem Zaorálkem, kolikrát byl Luboš Zaorálek někde v zahraničí a kolikrát tam byl Jan Lipavský. To je fakt jako neskutečný. Jsou úplně nesouměřitelný, nesouměřitelný, věci. A přesto to někdo úplně vážně tohle to srovnává a jede se jakoby nic. To je jako, nevím, nevím, F fakt, mě tohle to zlobí. T ta míra primitivismu a povrchnosti je, je, nevýdaná, je nevýdaná. Tak, teďka mám tady dvě, dva tweety od novinářů. Takže, nejprve je, takový e, klasiku, kdy novináři útočí na politiky opozice. Jo, to je Petr Honzejk. Stan je aktuálně nejsilnější ze stran, které lze bez obav nazvat demokratickými. Ze širšího pohledu je to důkaz zmaru celé demokratické scény. Vítězí na ní ten, komu původně šlo surově řečeno o prachy na opravování chodníků. Ostatní demokratické strany bohužel zmátly, či otrávili své voliče natolik, že začalo, ne, až začalo platit mezi slepými jednooký starostou. Jinými slovy, všechny ostatní strany jsou nedemokratické. Co to je nedemokratické? Když, když, to píše volič o jakoby konkurence, dobře, jo, tak nesouhlasím s tím, ale dobře. Když to píše novinář, co to znamená nedemokratické? To znamená, nech dá podnět a ministerstvo vnitra a nech těm nedemokratickým stranám vezmou licenci. Prostě to prostě není možné. Tomáte jsou demokratické a ano, tam není vymenováno, tak je nedemokratické. Tak nevím, jak to, že vlastně fungujeme. Jako to, Tohle dělení ze strany novináře je, je neuvěřitelný, nevídaný, nepřijatelný. Kdybyste měli pocit, že to končí jenom u hodnocení politiků, mílíte se. Mám tady tweet novináře, který hodnotí i voliče. I voliče. Už ne ty politiky. Jiří X doležal. Voliči opozice mají ve srovnání s voliči vládní koalice až pětkrát odmítavější postoj k české podpoře Ukrajiny. Jsou také méně ochotní zapojit se do obrany vlasti. To je pak těžký voliče opozice nenazývat lůzou. Voliči opozice jsou lůzou, protože v nějakém průzkumu řekli svůj postoj. Divíte se potom, že ti lidé neříkají svůj postoj, jak si Otevřeně a transparentně, aby pak nemuseli číst tyhle ty komentáře. Ale je to fakt jako zase, je to taková povrchnost, je to na úrovni toho, když se někoho zeptáte, kupujete podle reklamy, no tak ten kdo řekne, ne, nekupuju podle reklamy, já kupuju podle kvality, podle srovnání, jako bude za chytrýho, že jo. jo? A ten kdo řekne, no, kupuju podle reklamy samozřejmě, že mě to ovlivňuje, když to vidím všude kolem, tak ten bude jako za toho vola, jo. Ale kdyby to nefungovalo, tak by ty, tak by ty firmy do těch reklam nedávaly ty miliardy. Kdyby to nefungovalo. Takže i ten, co říká, že ne, tak samozřejmě, že kupuje podle reklamy. A tady bych chtěl být za dobrý, a no jasně, všechno, 100 stokrát, pojďme dávat ještě víc a tak dále. Co tenhle takovýhle průzkum, co vlastně ukazuje, takovýhle průzkumy jenom rozdělují tu, tu společnost a, a těmhle rádovi novinářům a pisálkům dávají do ruky zbraň. Tak, se rozloučím. Tak, mám tady pro vás dvě pozvánky na klasické setkání v Hospodě, které pořádám s Karlem Havlíčkem. První je 4. prosince v 18.30. Tentokrát jsme v Kamenici, restaurace na Rinku. Tady to vidíte. Druhé je hned následující den 5.12., ale už od 16.00 hodin, ve čtvrtek to máme už od 4. V Praze, srdcovka, skleník, v Letňanech. Takže pokud budete. Se chtít s námi potkat, tak vás tam rád přivítám. Samozřejmě knížky, dvojí metr a finanční gramotnost beru sebou. Tak tím bych se s vámi eh, pro tentokrát rozloučil a těším se na vás opět příští týden. Mějte se moc hezky.